to vafe. To se pěchá to vaše. Ona, ty to bolí. Tak a teď tuhle. Ne. Ty to vafe. Koza běhá, Oraše. Josef za ní s tlustou. Orí, pílou, Koza křičí. ty to bolí. Tak. Antonín. Vaše tím. A ty táču, na táču, budardí na to mít. A Jarka nese Moutu, v zeleném, do moutu. Maška nese. Jak je to dál? Tam si to. Do vafe. Koza, A oraše, Josef za ní. to orí, ty to bolí. Ahoj. Půjdu na ulu. Už se přikrej a jdeš spát. Přikrej. Tak. Tak Daníku, jak řekneš? Dobrou noc. To opadej. Což ospalej. Tak. Mi tady votat. Co chceš? Dej mi já. Tady voda na nej fotit. Nebudu se na nej fotit. Ty se budeš fotit? Ne. Už jdeš spinkat, víš? Mi tady fotat. Tak dobrou noc.